Společnost One 3D má sídlo v Mohelnicích v České republice. One 3D je rodinná firma, která vznikla v červnu v roce 2015. Z garážové firmy jsme se stali českými lídry aditivní výroby a postprocesingu kovových a plastových dílů. Momentálně v současnosti máme 18 technologií a 11 výrobních materiálů v portfoliu. V firmě One 3D máme výrobní stroj Stratasys Neo 800. Pro něž je typická výroba prototypových dílů, především do automobilního průmyslu. Příkladem mohou být čelní skla a pouzdra světlometů nebo části kapoty aut. Důvodem, proč jsme se rozhodli pro výrobní stroj Neo 800, je jeho velikost stavebního prostoru, která je opravdu veliká. Je to 800 na 800 na 600 mm, což nám umožňuje vyrábět díly větší než 1 metr. Než jsme pořídili výrobní stroj Neo 800, tak jsme veškeré poptávky na tyto velkorozměrové transparentní díly museli řešit externí výrobou. V kombinaci s tímto výrobním strojem vyrábíme pouze z jednoho materiálu, a to je Water Clear Ultra od společnosti Somos. Tento materiál je absolutně transparentní, bez jakéhokoliv zabarvení. Kombinace výrobního stroje Neo 800 a tohoto materiálu nám umožňuje vyrábět velkorozměrové transparentní díly s optickými plochami, které lze konvenčně vyrábět pouze technologiemi frezování PMMA materiálu nebo vstřikolisování plastu. Oproti těmto předchozím metodám jsme schopni dodat SLA díly do 2 až 5 dnů, což je o 45% rychlejší. Zároveň není problém změna dat, a to dokonce až do doby těsně před puštěním výroby. A v případě výroby menšího počtu kusů je také SLA technologie finančně méně nákladná. Budoucí plány naší firmy jsou rozšiřování o další technologie. Konkrétně u kovové výroby bychom chtěli posílit postprocessing, o obrábění a vibrační omílání. Dále také otevíráme naši 3D laboratoř a také chceme zavést nové materiály. Konkrétně u SLA technologie chceme posílit o výrobní materiál s vyšší teplotní odolností, jako je například Perform od společnosti Somos.